jetzt das Spiel und Platz 11 in der Gruppe Schwachat. Ja. Thank you.
Schieber nicht vor! Tor für den Gegner. Yeah.
Nächsten Begegnungen, Spielfeld 1, FC Antim Struge gegen Lokomotiv Kiew, Spielfeld 2, FK Prof. Kolesnikow gegen SC Pfaffstätten. Kámo, protože tam bude zima. A já jsem ti říkal, tam máš i tenisky. Vyndej si polušky a nejsi tam také polušky. Kámo. Cože? Tady ne, zase, jde na benzínce. Tady nic nemají. Co bys chtěl? Cože? Dobrý, kámo, dej si ty brady, co jdeš do tuhu. A teď si tady si sedni, přelidni si, vem si polušky ze spoda. Tamhle jsou všichni ještě. Děkuji. Říkám ti, dej si, Dani, poslouchej. Dej si brejle do batohu. Vytáhni si polušky a nandej si. Koho? Ne. Proč? Thank you.
asi normální tenisky, ne? Co? Thank you.